Jedním z hlavních úkolů technických služeb Otrokovice v zimním období je údržba a úklid vozovek a chodníků od sněhové nadílky. Když ovšem sníh roztaje, můžou se technici věnovat i další činnosti, a tou je ořez dřevin. Zimní období je zároveň obdobím vegetačního klidu, které využíváme pro ořezávky dřevin, pro kácení dřevin. To kácení dřevin se neděje náhodně, předchází tomu důkladná kontrola všech dřevin ve veřejné zelení, kteří naši pracovníci provádí během léta. Jsou to jednak pracovníci odborní z města i naši odborní pracovníci, takže už během toho léta se vytipovávají stromy, které jsou nemocné, které jsou přerostené, které zkrátka vykazují nějaké známky nebezpečí, protože v prvé řadě v té městské zelení musíme dbát na to, aby ten strom nepředstavoval nějakou hrozbu v případě pádu, v případě deště, vichřice, může spadnout a ohrozit zdraví nebo majetek občanů Otrokovic. Takže na základě těchto kontrol je pro letošní rok, pro letošní zimu vytipováno asi 100 stromů, které přijdou pokácet. Řekl bych, že z 90% se jedná skutečně o stromy, které jsou nějakým způsobem nemocné. K tomu přistupují i stromy, které například jsou vysazeny blízko budov, kdy si je lidé někdy před mnoha lety vysázeli 2 metry od domu a dneska zjistí, že jsou blízko. Takže reagujeme na podněty občanů a snažíme se, pokud to jde občanů, vycházet vstříc. Kdybych měl zmínit takové ty větší akce, které v letošním roce budou prováděny, tak je to na ulici Zlínská vedle hřiště, to je Viktoria, jsme dokončili kácení velkých topolů, které byly přerostené a ohrožovaly pády větví kolem jdoucí. Potom je to na sídlišti Trávník, ulice Hlavní, kde jsme nechali zpracovat dendrologem posouzení aleje stromů a pro letošní rok je naplánováno vykácení asi 11 stromů. Je tady samozřejmě zpracován projekt na celé toto území, ale zase postupujeme citlivě, těch stromů je navrženo ke kácení více, postupujeme citlivě, aby se každý rok vykácelo něco a samozřejmě druhým rokem se vysadí stromy nové. A další takovou větší lokalitou, v které se bude kácet, je park před Společenským domem, kde je zase navržena jedna alej přestálých smutečních vrb. Samozřejmě tady se zase postupuje podle projektu. Předloni se tam vykácela jedna řada, v letošním roce další řada a tak se v dalších letech bude pokračovat. K tomu je nutno dodat, že samozřejmě každý vykácený strom bude v příštím roce nahrazen novým stromem, takže určitě dbáme i o tu výsadbu těch nových stromů. To je, co se týče kácení, co se týče ořezávek stromů. Zase se zaměřujeme na takové ty dřeviny křehké, jako jsou topoly, vrby, které je nutno ořezávat, redukovat tu korunu, aby v případě bouřky větru větve nepadaly. A odborné zásahy se provádějí u keřů, které každý vyžaduje určitý typ řezu, co se teďka všechno děje. Jak se praví v jedné pohádce, že za jeden dospělý 100 malých do školky, tak to platí i v Otrokovicích. Poměr je sice zhruba 1:1, ale za každý starý a nemocný strom je vysazena adekvátní náhrada. Co se týče toho počtu vysázených, počtu vykácených, když kácíme ve městě, samozřejmě je to zhruba 1:1, jo, protože samozřejmě to město má určitý prostor, takže nemůžeme, když vykácíme jeden strom, nahradit dvěma stromy, které by tam nevlezly. Ale samozřejmě jsou nové lokality na okrajích města, kde se vysazují nové aleje, nová stromořadí. Připomněl bych například oblast Kvítkovic kolem nové zástavby, kde vysázalo asi 400 stromů, takže obecně těch stromů přibývá, ale většinou se to děje skutečně na okrajích toho města, protože uvnitř města bych řekl, že těch stromů je dostatek a spíš ty požadavky od občanů jsou takové, jako dávejte ty stromy trošku dále od našich domů. Netradičním, ale velmi příjemným způsobem zpestřili sedmáci na základní škole Mánesova první vysvědčení svým nejmenším spolužákům. Ve školní jídelně na ně totiž čekalo velké překvapení.
Žáci sedmých tříd se ujali role hostitelů a prvňáky obsluhovali téměř jako profesionální číšníci. Dnes jsme prvňáčkům jako slavnostní oběd připravili zeleninovou polévku, kuřecí dinosaury s bramborovou kaší a jahody se šlehačkou. Jedná se o akci v rámci projektu Kamarádství proti šikaně, kterou děláme už 9. rokem. Připravili jsme pro prvňáčky slavnostní oběd. Sedmáci si pro ně nachystali takové výrobky, čokoládky jsme jim koupili a děti vlastně spolu strávili celé dopoledne. Není to ojedinělá akce, schází se takto vlastně celý rok, respektive všechny 3 roky, první až třetí třída. Ten oběd probíhá tak, že děti nachystali, tady se snažili trošku vyzdobit jídelnu, nachystali jim dárečky, přinesli jim oběd, jakoby je obsloužili, aby si to děťátka užili. Samozřejmě, že se jich zeptali, jaké měli vysvědčení a popřáli jim dobrou chuť. Jedno z největších lákadel střední průmyslové školy Otrokovice, Experimentarium, hodnotí uplynulé období. Exkluzivně vybavené výukové prostory nabízejí jak potenciálním, tak i současným studentům střední průmyslové školy širokou škálu vyžití, kdy se zábavnou formou dostávají do tajů mechaniky, fyziky, zdravovědy i jiných aplikovaných věd. K dnešnímu datu máme zhruba 7 000 návštěvníků, kteří prošli vlastně od září do toho ledna naším experimentáriem. Jsou to jednak žáci ze základních škol a jednak žáci z naší školy, vlastně, kteří tady mají běžnou výuku a všechny ty exponáty, které tady jsou, tak můžou plně využívat. Za několik týdnů se také otevřou dveře pro uchazeče o studium a začnou každoroční přijímací zkoušky. Střední průmyslová škola Otrokovice je tradičně zaměřena především na aplikované obory. Naše škola nabízí samozřejmě portfolio oborů, počínaje chemickým směrem, kde máme aplikovanou chemii, 4letý maturitní obor, za chviličku budou přijímačky, nabízíme dále potom 3letý učební obor gumař plastikář. V tomto oboru velmi úzce spolupracujeme nejen s firmou Continental Barum, ale také i s dalšími firmami v našem regionu, mohl bych jmenovat například Fatru, Greiner, Spur a další. Co se týká dalších oborů, máme tady strojírenské obory, k
kde řadíme zase čtyřletý maturitní obor dopravní prostředky a systémy, no a potom veškerou tu aplikovanou strojařinu, to znamená automechaniky, autokarosáře, autoelektrikáře, takže vlastně tady tyhle ty obory. Ze stavebních oborů se nám daří dlouhodobě naplňovat a udržovat velmi kvalitní výuku v oboru instalatér, kde zase žáci mohou velmi dobře využívat všech podmínek a zázemí, které tady v experimentáriu máme. Dále potom z těch stavebních oborů máme zedníky, tesaře, truhláře, malíře. Právě učňovské obory, z nichž se rekrutují noví řemeslníci, se v poslední době stávají velmi vyhledávanými. Mnozí rodiče totiž pochopili, že na trhu je nedostatek řemeslníků a ti to tak mají zajištěnou budoucnost v oboru. My neustále samozřejmě hlásíme, že řemeslo má zlaté dno a ono se to ukazuje čím dál tím víc. Zájem o učební obory roste a my jsme samozřejmě rádi, že tady můžeme nabídnout kvalitní výuku v našich prostorách. Nebývá tak často, že by právě třeba studenti nebo žáci z učebních oborů typu kuchař, číšník jezdili například na zahraniční stáže, ale i tohle to vaše škola nabízí. Ano, myslím si, že vůbec obecně lze říct, že v evropských sociálních fondech a v dalších zahraničních projektech jsme velmi úspěšnou školou. Konec konců i experimentárium je toho důkazem a to, že můžeme nabídnout zahraniční praxi, vyměněné stáže pro naše žáky i právě toho zmiňovaného oboru kuchař-číšník jsou toho dokladem. A na závěr ještě krátká anonce pro zájemce o studium na střední průmyslové škole Otrokovice. Rád bych pozval všechny žáky k nám na to, aby si vyzkoušeli přijímací zkoušky na nečisto. Ty se budou konat 8. února u nás ve škole od 9 hodin. Budou v učebně A333. Tady k téhleté akci je potřeba říct ale to, že je potřeba se dopředu zaregistrovat, což můžou žáci udělat přes webové stránky naší školy. Všichni jsou zváni, přijďte si vyzkoušet tady tyhle ty zkoušky.